Zdravím tady Trout, vítám vás u 14. dílu kampaně za Davizar. Jak můžete vidět, naše území se zas rozrostlo, což nás ale přivedlo blíž k trpaslíkům. Takže tohle teď bude náš, řekněme, další cíl, protože hlavní tak je samozřejmě zde na severu. Kde to naštěstí jde docela dost dobře? Ty nám pořád chceš dávat obranné spojenectví. A asi úplně ne, no. Já bych to rád vydržel, ale... Já vám to přece jenom zkusil, chlapec z naší kovna, nevadí. Karakadrin, vyhlášení války. Jasně, bez problémů, s tím jsme počítali. Tak, s tím jsme počítali. Teď. Tady, naštěstí je to cajk. Potřebujeme nějaké dělňasy. OK, a tady chci... Prachy. Prachy, tohle, OK, toto. Výborně. Zabereme město. Tak, tohle je naše. Já si myslím, že ten vliv můžeme vzít. A necháme si 4. level, což nám docela dost pomůže. Já s tím vlivem totiž už nespěchám, ta poslední partička je na tom dost mizerně. Tak, co tady chceme? Mohli bychom nějaké dělostřelectvo, mohli bychom možná i nějaké tady trpojzlíky. Mohli bychom 5. level, to počká. Potřebujeme tohle. Jo, zatím to tady nechám, pak se uvidí, co s tím myslíme dál. Ale nemělo by to být zase žádné takové jako velké téma. Tak, level 48. To už není mnoho, já si dám rozdavače rán, protože potřebuju... S takovýmahle bojovýma statama, s tím, že máme 551 bodů v bariéře, které v podstatě dokážeme cyklovat. Tak je to naprosto super. Tak, tady máme teda druhou armadu, která ještě chvilku sem poběží, ale oni to kluci zvládnou. Na zabíjení takových těch menších měst si myslím, že ideální. Prostě Bob. Jo, prostě Bob tady má zase tak daleko. Tady samozřejmě záleží co Kislev. Protože mám takové podezření. Hele, my máme strašnou spoustu konvojů, jakože. My máme strašnou spoustu konvojů. Nic ještě 4 tahy bude vracet. No, jsou takové jako zajímavé věci. Ale může být. Já tě klidně pošlu. Přidáme velitele. No a co my potřebujeme? No my potřebujeme pracovní sílu samozřejmě. Pracovní síla, ale těch zbraní taky teď aktuálně není moc, takže tam nenahodíme nějaký... Jakože prachy, 1250, dostaneme 500. 1250, tady za 500 dostaneme 1000. Nějak nám dochází trhy. Nějak nám dochází trhy, ok, takže jdeme sem. Vyšleme konvoj. Což nám nahodí pracovní sílu, kterou teď aktuálně potřebujeme asi úplně nejvíc. Tak, jak to tady vypadá? Tady se verbuje, super. Jo, ty seš novej, ty nejseš...
Dobře, pojď sem, protože tady dokážeš si tak jako převerbovat ten zbytek, takže to je úplně v klidu. My si prostě dotáhneme zbývající ty, válečníky si nějaké nechám, tady počet střelců je akorát asi tak jako zhruba, jak bych si to představoval, vražedný vypad, super, devítka, pekelné broky, koukám, že tohle to kluci nezvedali. A jo, což mi připomíná, že já bych tady mohl nacpat nějaké věci, že? Talisman z obsidianu, to úplně nepotřebuju. Sekera popravčího, ta se mi nelíbí. Meč krve prolití, to zní dobře, to tady nahodíme. A svitek vysání nechci, talisman zachování může být. Tak. Může být, svitek, tady máme hromadu věcí. To se potom vystříbří, to ještě nějak jako doladíme. Sekera popravčího, jo, to bychom si mohli dát. To má trhavé útoky na dálku, no tak to je skvělá věc pro tebe. To je skvělá věc pro tebe, oko hašhuta. Tady? Hodíme si oko hašhuta, protože proč ne? Tak jo. No, máme dalšího chlapíka, tady budeme mít 3 armády. To by mělo proti Kislevu a všem trpajzlíkům stačit. Teoreticky samozřejmě. Potřebujeme vliv. 3 tahy a máme poslední konfederaci. Naprosta paradička a pak už veškerý vliv můžeme rvát do vylepšování, do zabírání měst těchhle z těch srand, takže to je naprosto super. Tady chci určitě, potřebuju teďko tady těžbu zvednout, že jo, nějak rozumně, skála hltáků. Tady bychom teoreticky mohli postavit toto. Protože to tady nikdy není, můžeme tohle vylepšit za 700, dejme tomu, a můžeme vylepšit tohle na vyšší level. Já už teď nepotřebuju ty chramy hašhuta všude jakoby házet. Jo, dobře, tak ne, počkej. To zruším, protože já potřebuju tu těžbu. V planině kostí, jo, to stojí prachy, to nestojí... OK, to jsem trošku jako nevychytal, ale to nevadí. Tady to můžeme nahodit, tady těžba a zlato, to taky nemáme. Šutry a legendární barák, no tady to taky potřebujeme vylepšit. Kurňa, my máme tolik věcí, co bychom potřebovali povylepšovat. Grunního pilíře mě tak jako trošku trápí, protože tady nic není. Truchlivé hory, černý tesák, jo, to tady zase nemám co postavit, jasně, chápu. Tady bych potřeboval hromadu zbraní, ale já se k tomu dřív nebo později se k tomu dostaneme. Tady rozhodně chceme suroviny, potřebujeme prachy. Tak, super. Dejme tomu, že to vylepšené je. Co ty jsi zač? Mohu bys prosím zmiznout? Děkuji. Šedířová helma se mi bude hodit pro někoho. Samé dobré věci. Buď se nám tady objevují agenti, nebo já nevím už. Tak, to je přesně to. Totiž tady předměty hnedka nahodíme, že jo. Tady jsem viděl zbraně někde, teda zbroje. Odolnost proti ho, zbroj, ochranné kouzlo, šedířová helma mnohem lepší. Když už jsme tu, tak si vylepšíme i toho byka, který je tady. A nahodíme mu... Ty talisman máš. Tady. Zbroj, pecka naprosta. Tak, super. Musím říct, že tolik kvalitních artefaktů, tak to člověk jen tak nemá. Třeba za trpaslíky, tam si to kovete, že jo, za přísežnou runu a tak, ale tady jak to dostáváme zdarma,
Tak to taky není vůbec žádná jako srandička. Magické rezervy, předmět, talisman, pomocné sbory. Někde tady byly, ano, zbraň, zbroj. Jo, a to můžete mít hned ze startu. Praporce, stoupence, masakr. Jakože ty základní itemy. My tady nabereme co pár kol. V podstatě my z toho dostáváme víc itemů, než dostáváme z bitev. A to je hodně vtipné. Tak jo. Tak jo, teď potřebujeme tady to nějak pořešit. Potom vyrazit nahoru. Oh, kluci tam půjdou ještě dlouho s těma goblinama. Neříkám nic. To záleží, kam my se dokážeme za jeden tah dostat. Když se nám podaří prolomit tu zeď, musíme dávat majzla, protože teď válčíme za dvěma těma prvítama. Chceš co? Obchodní dohoda, jasně, pojď do toho. Technologie, produkce surovin, tak, skvěle. Prodloužené směny, máme suroviny a máme baráky navíc, naprosta pecka. Co chceme teď dál? Hromadění. Železo a dříví poskytují zdroje, zbraně. Náklady na stavbu budov, pracovní zátěž pro suroviny. O, to je psycho. To chci. Takže jdeme vylepšovat ekonomiku, navíc je to strašně rychlý teďko. Tak, první. Xenvu. OK, tak jdeme teda po Xenvu. Tohle chlapci nerozdýchají, to jako nemají šanci. To je? Já jsem se tam chtěl dostat. Děkuji. Založíme továrnu. Určitě tady chceme do toho, protože tady nahodíme jakože důl. 40. level, já už to fakt nemám kde dávat. To je... OK, můžeme narvat učitele, 33. Tady ještě nějaká rychlost, teoreticky. Drtivý čelní útok, OK, tady ještě něco málo pozitivního je. Já jsem tady dal stavit tu armádu, co jsem potřeboval, kurník. Moment. Tak, postupuj. Prostě Bob. Hele, prostě Bobe, ty už jsi skoro tu. Výborně. No, a tady budeme mít dvě armády a můžeme vyrazit. A tady potom tím pádem tu armádu získáme taky. Blbý je, že jim se nelíbí, že jim tady trajdám po území. A počkej, co je toto? To je karavana. Konvoj, jo, si říkám, co tady dělá chlapec, tyjo. Tady ti kluci jsou tak jako rozbití, kempujou si v jednom městě, to je psycho naprosté. To jim tam zabavíme, tam jim sebereme hračky. Potřebuju ještě dva tahy, no, dva tahy, abych se tam dostal 100% a bude to naprosto vymazlené. Tak, teď je otázka, kam se chceme jako s čím hnout. Já bych si tady mohl udělat vojenskou provincii, je to tady docela dobře nastavené. Akorát tohle teda zbourám. A tady si totiž chceme naverbovat... Tady si totiž chceme naverbovat armádu, že jo? Vyzbroj za kolo. Teoreticky můžu nechat. To vyzbroje. Potom vypadá, ono to vypadá, že to potom žere té vyzbroje jako hodně, no. Tak tohle, to jsou suroviny navíc. Horakrak. Horakrak se mi úplně nelíbí, protože to není... Já tady musím hodit. Kdyby totiž těm ogrům jeblo v hlavě a vrhli se na nás, tak to tady strašně blbě budeme jako hlídat. Ale oni by teoreticky měli dostávat přes držku. No, dobře, tak ne. Tady jsou nějací prvití, tady je hromada armád. My ty armády začneme nutit a se stahovat podle mě za chvilku.
A to je důvod, proč já tam chci další vojsko. Tři armády tady, což je jako OK, si myslím. Ale dvě armády, jakože z toho jedna gubliní, když jedna je hlavní, to moc košer není. Na příští kolo máme teda dva vojska a jdeme na trpuše a jdeme hledat ten vrtak. A já potom potřebuju i tady vyplout s někým. To se ještě uvidí, to možná naverbu special armádu na to vyplutí. Abychom sejmuli ten vrták, nebo seberu armádu tady odsaď možná a vyrazíme pro vrták. Něco takového si zařídíme, to se uvidí, to všechno ještě nějak vymyslíme. Já tady mám strašný problém, že tady nikdy na to nezůstanou prachy. Okej, tady chci legendární barák. Tohle můžeme dát. A ono to půjde, jako tady tohle město jen tak někdo nedobije, protože to by se museli podkopat a to tady nepůjde přes ten masív. Takže super. Já vím tady, a bacha na ty ogry, hele. Už tady zase ogři prudí. Ohnivá tlama sice má něco málo, ale nějaký ogří kmen zastavíme, nebude to úplně dobrý. Tam bychom taky potřebovali. Já bych teď potřeboval víc peněz, ale 10 000 už jako jde. Na to, že mám tolik armád, ty města jsou tak jako rozhozený na různý styly. Jedno z druhých může fungovat docela dobře. A vojenské spojenectví? Hele jo, proč ne? Proč ne? Můžeme, protože ty válčíš stejně s tím, s kým my. Konfederace, jasně, už se to tady hybe. Tak. Tady je nějaká ten... Železný drak. Zhao. Pojď do toho. On samozřejmě zdrhne, jasně. Dokážu se já tam dostat do toho města? Tak, krásný výzkum, co je toto? Španělci, dobré, to necháme být. Tady mi to svítí, že si můžu vzít ve věži tohle, to je to poslední křeslo, co nemáme. Ale já počkám ještě jedno kolo a budeme mít brutal. Počkejte, co to vypadá. Borci to tady... Já bych to jako nejradši přesunul. Nemyslím si, že to kluci ubráníte, jo? Jako, nejsem úplně váš fanda, ale to nevadí, to se zvládne. Já už jsem skoro tam. Teoreticky bychom teď mohli zabrat tu armádu. Wow, hromada lidí, super. Už tam máme 19 jednotek. Kdo se tady nepostavil? No, mě umřel ten? Ok, ten stejně nebyl, tak ten stejně nebyl dobrý. Zafungujeme s vlivem. Dobře, takže změna plánu. Tady nebudeme chtít stavět na věci. Tady budeme chtít stavět prostě zase klasika ekonomika. Určitě hradby, určitě tohle. To sedí. A tady budeme chtít postavit armádu, protože už bojujeme jako, už jsme tady jakože, takže chceme to mít blíž, že jo. Klasicky, plus tohle to jsou čtyři provincie, to je jako lepší. Tak, chceme určitě tohle, protože to mám rád, tyhle baráky.
Pak bychom chtěli toto, toto a toto. Je to level 5. Chceme hradby. A chceme veřejný pořádek. A já si myslím, že to je úplně geniální. Nemusíme tady mít kram hašhuta na co? Jo, tady to zabereme, prostě zlikvidujeme a bude klid. Což mi připomíná, že bych tady teď potřeboval něco doverbovat, ale nemám... 2 tahy. Trpa válečníky, kdybych si zvedl limity. Mohl bych 3 tahy a mám legendární barax. Chci tady čekat vůbec 3 tahy. To je to, já tady asi nechci čekat 3 tahy. Příští kolo jsme skoro ready. Ok, jsem tady ochotný počkat 2 tahy. Takže zvedneme tady. Vezmeme tady toto. A jsem ochotný prostě ty 2 tahy tady počkat. 3 ne. Tři můžeme moc. 50. level, no paradička. Rozdávač rán, to je maximálka. Co tady nahodíme učitele, určitě ne. A chceme... To určitě taky nechci. Odnost proti střelám, aby nás nahoru nesestřelili. To by bylo velice nemilé. Pohyblivost, tady všechno mám. Můžeme zvýšit příjmy ve městech, kde budeme, jako teoreticky. Ještě, že tady máme pár dalších věcí. Nezmar, drtivý čelní útok. Tak. Jo. Tady to předěláme, přiděláme, vylepšíme. A hnedka tady začneme, jakmile se to zrobí, tak tady začneme verbovat další armádu. Tak tady začneme verbovat další armádu. To by byla jedno vojsko. Druhé vojsko, tak to je pořád na cestě, ale už se blíží, už za chvilku začne scházet dolů z údolí. Počkej, proč já to jdu takhle, já se tady vlastně můžu podkopat, že? Bude krásné, tady vezmeme, využijeme to a podkopem se, hehe. Vybaveno. Tak, super, Bob. Hele, Bobe. Ty jdeš tady, ty jdeš tady. Máme tady hromadu jako těch jednotek. Trpaslíci prostě musí padnout, ani o tom neví, jo. Tak, tady máme strašnou spoustu letajících, tady bych chtěl dobíjet ty pevnosti, hej, tady je letajících potvorů úplně skutečně hodně. To je docela psychoarmada, taková jako zajímavá. Teoreticky, co uděláme? Tohle je drahá sranda. Zvedneme si nějaké variory, to tady klidně můžeme dát. Protože tady máme fakt jako hodně letajících potvor. To nějaké artilerii možná. Dobře. Té artilerie moc nemám. Hele, v klidu. Děláme trpošského válečníka. Takhle. Chtělo by to možná 2 Goblin Ridery. No dejme tomu, uvidíme. Bych to nejradši vzal, všechno bych to propustil a navrboval bych si ty jednotky znovu. To bylo strašně cool.
Ale zatím bohužel to jako nehrozí. Já jsem někde mohl mít 300 zbraní za železo, kde to kurňa bylo? Vím, že mi na to nikdy potom nevycházely věci. Někde byl barák. Tady. Zhrbená hora, hned to tady švihni. Což ti nahodí jako dost dobrý věci. Pak tady byl ještě jeden nějaký malej, kde jsem měl... Jo, dřevo, zlato, hromada výzbroje, prostě skoro za nic. Což se hodí. Ale ještě někde... Byli tady taky, kurňa. No, potřebujeme dodělat. Potřebujeme dodělat. Jíšenské pustiny, to je co? Proč tam tahnu ty věci? Tady. Jo, protože tam budu mít doly. OK. OK. Není problém. Wow, kanony, konečně nějaké. Tady můžeme vylepšovat. Tak. Super. Jak říkám, nejradši bych vzal a ty armády bych propustil a naverboval úplně znova. Nebo to nějak poladějí mezi sebou, ale no, tak s tím způsobem je každá ta armada unikátní. Což se nestává většinou v mojich gameskách, protože já jedu žil ty paterny. Když si oblíbím nějakou sestavu, tak ji potom cpu všude. Což neříkám, že je špatně. Ale musíte si to jako... Hrajete potom stejně s každou armádou. Tady nám to nehrozí. Kislev nám furt nevyhlásil válku. Ty chceš mír, že? Ty chceš mír, ale já ti ho nedám. Jasně, v pohodě. Karas Kadrin, víme, to jsou trpoši. Tak. Tak, základna. Tohle zrušíme. Tohle vylepšíme. Tady už máme dva. Tady bych si nejradši zvednul tím pádem variory. Abych si je mohl doverbovat. Tady bude parta variorů. Varioři, střelci, letající potvory, 3 a jedeme všichni směrem na trpaslíky. To zní jako plán. Tady mám ještě hromadu věcí, co ještě musíme dávat. OK, takže průrazné střely, už to tam drví. 300. Konfederace furt nic. Tak, tady jsme řekli, že se podkopem. Kdybychom si tak mohli dostat trošku dále, výborně. Přesně tohle to bylo v plánu. Tak, brobky. Vy jste už nebojovali dlouho, no, s těma goblinama. A na zabírání malých měst to musí stačit. Tak, chlapec tady hodí level, pecka.
Já s tebou určitě potřebuju se nacpat. Já se s tebou potřebuji dostat nacpat do bleskového úderu. Tam to totiž jinak jako nejde. Tak, kletba Hašuta. 7. level. Tohle potřebujeme dořešit. Ty jsi příští kolo ready? Tak, teď je ještě pryč, protože na co? 5000, 7000 peněz, což je nic moc, ale jinak v pohodě. Já tady někde potřebuju ty zbraně dostat. Tady je železo, takže tady 100% zbraně. A na co jsem si tady dělal ten poslední místo? Veřejný pořadek nebo hradby? Jo, hradby, jasně, protože nám to jde tak jako krásně z boku. Tak, tohle vylepšíme, protože můžeme. Tohle postavíme, protože na to ještě máme prachy. Příjmy. Ještě máme dvojku. Příjmy. Důl. Třetí level. Tak. Pecka. 10 000 příjem. Zbraně jsou, dejme tomu, OK, tady to vypadá taky dobře. Tady to vypadá taky dobře. My ušetříme strašnou spoustu surovin v momentě, jak budeme na ty města, nebo za ty města platit vlivem. Tak, ty jsi příští kolo ready, což je skvělé. Tady se někde vzala armádička, ale pěkně, kluci. Kde jste se sem dostali? Jak jste se sem dostali? Mrkneme do diplomacie. Překvapivě dost frakcí nás má rádo, hlavně teda z demonského spektra. A zatím to nechám být. Tak, výzkum tady jede bomby. Já se potřebuji dostat sem. No, tady chceme všecko jako... Aktivní konvoje navíc, to chcem taky. Tohle je v pohodě, to nepotřebujeme. Ale teďko jedeme průmysl. Nejhorší je, že v armádě my ty vylepšení nemáme, protože my to všechno máme za zbraně napřímo. Ale zase ušetříme. Kdo se tady sebral kde kdo? A jak to tady oběhli? Máme aspoň věžky. Máme věžky, ok, zkusíme to vybojovat. Pokud máme, bychom to teoreticky mohli odrazit. Teoreticky. Protože tady není zas tak jak, jo, jsou tady elitní nějací pěšaci, ale říkám, záleží. Když budeme mít věže, bychom měli mít možná nějaké bonusy. Takže uvidíme. Tak, jdou z dvou stran, ok, máme 650 věcí, ok. Jako pěkné městečko, musím říct. Tohle bych tady bránil jako s chutí. To je tady odsad, jo? Dobře.
Tady potřebujeme nějak jako trošku zbrzdit. Já to zkusím udělat. Tady jsou střelci, ale jenom jedni. Zkusíme bojovat prostě tady u toho a zkusíme jich co nejvíc tady zmlátit, že jo? Bychom potřebovali další věžku. S dostřelem sem. A sakra, jsem to nechal gobliny. To jsem zrovna nechtěl. No pojď. Musím říct, že je docela zajímavý a nějak se v tom úplně neorientoval, to nevadí. My máme ještě i bombardování. Tak to je psycho, to jsem nevěděl vůbec. Ne to tam nahoď. To samozřejmě teďko nemůžu střílet, jasně. Tak, tady to nefunguje, dobře, tady nás jako probili. Tak, naběhněte tam, protože můžete. Tak, co ta jízda? Vůbec nevím. Tak, naběhni na ty. Okej. Dokážem to zabít? Doufám, že jo. Tady to sice zdrhlo. A tady žijou ještě nějací gobliny, nebo neži, dobře nežijou, ale vadí. Já bych potřeboval kurně, ať to tady jako, ať jako snajperem, ale bohužel nám to jako úplně nejde. Vidíš, že na koni. Tak. Začneme stavit věžky. Dobré, tohle zdrhá. Tak,
On bacha. Ne. Můžete prosím zapnout tu střelbu? Dobře, nemůžete, ok. Zatraceně. Mrcha. A, dobrý, se mi vrátili, pecka. Pojďte kluci zabrat tady toto. Dva, jedna, tady se to buduje. Tak, tady to zdrhá, pecka. Nevím, kde všude to ještě zdrhá, tady to nezdrhá, dobře. Tak. Dobré, zničte to. Potřebujeme střelce. Ty víry, to je psycho. Ona ta mrcha se vrátila? Můžete ji prosím zabít? Ona teď má jenom koníčka, je to kouzelník. Prkna. Jsme na van majzla a stavit věžky. Můžeme tady vystřelit. Ne, neříkej mi, že ta parta se vrací, co to kurně je? Oni samozřejmě zdrhají gobliní. OK. Ne, moment. A počkej, já jsem úplně u blbého toho. Doprčíc, já jsem úplně u blbého. Ne, dobrý, jsem dobře. Si říkám, kurník. Je to potřebuju zabrat. Co je tohle? Jo, to jsou trpoši, co zabili tu mrchu. Ne, nezabili ještě, ale snad ji zabijou velice brzo. Dobře, tak to nezabijou. Budu tady uchránit. Dobře. Můžete prosím zabrat tady toto? Já bych potřeboval... Jím velice brzo dojde munice. Já mám munice ještě hromadu, takže bych jako potřeboval fungovat. Děkuji. Tak, tady naštěstí super věžka. Když by se mi podařilo tohle snipenout, bylo by to skvělý. Zkuste to jít zabrat, kluci. Tak, geniální. Tady mám trpaslíky. Tady mám trpaslíky, zkuste se dostat někam sem. To se tady musí zasekat, jako bez toho to nepůjde. Když možná to nezasekám. Sakra! Dobře, to není dobře. Co
Prvítí. Tady jdu blbě úplně, to není dobře, to není dobře. Já si to tady budu mít. Házej to tady. Tak, a ty pojď sem a koukej to zabrat. Běž, běž, běž. No, vyhráváš, což je super. Ale já potřebuji, ať je rozbiješ. Tady jsem přišel jako zbytečně blbě o tohle. Ale já potřebuji, ať jde ten katapult ještě nějakou chvilku, když už jsem ho vylepšil. Zkuste jít po něm. Tak, zkuste naběhnout a sebrat to do kleští, to by tak jako mohlo fungovat docela dobře. Tady věžka je, tady věžky jsou a já potřebuji zabrat další a stavit další věže. A sakra, že teď mi to, teď mi ty trpasice tady nevydrží, protože prostě nevydrží, okej. Okay. Tyhle by se mohli by se vrátit, jich je ještě jako docela dost. Trefil si už něco? Já on tam střílí po tomhle, okej. Okay. Víte, co je vtipné, že ti trpoši jako mají jít po nich? A úplně jako po nich nejdou, no tak ty 100% teda zůstáváte tady, protože prostě potřebuju, abyste fungovali a drželi nám střed. Tak, tady to snad zaberu. Ještě nějací střelci fičí a ti jdou po věžce, okej, okay, to nevadí. Oni po věžce jít můžou, protože to stejně nestihnou zabít. Na co stojíš? Proč stojíš? Jak? Jako z jakého důvodu? Prostě na ně nenaběhnete a nejdete je rozsekat. Teď tady drží úplně s minimem, štvem je docela. Tak, tady to naštěstí zabereme zpátky. Takže budeme mít hromadu věcí, takže pak zkusíme udělat další věžky. Tady furt máme dvě. Ale jenže už mi už dlouho neudržíme, to je totiž ten problém, že teď nám ty vešky tady padnou, kurník. Hej! Může mi někdo říct, z jakého důvodu nepronásledujete tohle? Děkuji. Tak. Nevím, co ta parta tady dělá, no jestli to začnou zabírat, tak to bude hodně. Tyhle už nemají střel, tyhle už nemají jakoby ty. Oni mi to teďko zaberou, takže já přijdu o hromadu věží. Ale snad zaberu toto. A udělám nějaké další věžky. Tady bych to mohl zkusit vylepšit. Já ty goblíny nesmím dostat k žádné nepřátelské jako jednotce. Škoda tady těch, no. Tam jsem to blbý, já jsem nečekal, že se ta jízda vrátí. Kdyby se nevrátila, tak by to bylo něčem jiném. Tak, výborně. Ty to nepronásleduj. Jdi zabrat tady toto. Stihnem to? Ne, nestihnem to vrátit, škoda. Jsem myslel, že bychom to mohli stihnout, ale nestihneme. Dobře. Takže. Tady. Tohle máme zabrané. Zpátky. Yes. Pojď to zabrat tady zpátky. Mezitím tady se udělá věžka. Tak, jak seš na tom? Zabral jsi to? Skoro. Tady to jde pryč, tady to jde zpátky. Já se divím, že nejdou nahoru, jo, ale jako na druhou stranu se nedivím, protože tady ta věž je stejně na houby, ona tam nedokáže střílet nějak pořádně. No, tady to jako chránit tou věží bude pěkně na pěkné peklo. Ale pokud se mi podaří pozabírat ještě pár věcí a udělat nějaké další věžky, třeba tady někde zase věžku, a potom se dostat oklikou zpátky sem, no a ti jdou teďku tady, že? Já potřebuju rychle barikádu. Dělej, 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 dělej.
Potřeba, aby šli kolem věžky. Tam běhněte na ně. Tak, parta goblinů jde z druhé strany. OK, vyjdete kolem věže. Takže my se tady musíme zablokovat, aby ta věž prostě střílela po nás, že? Stráž nebeského draka, to zní hodně elitně. To mi popravdě vůbec nelíbí. Zkusíme tady zabít tohle, jako zkusíme... Už střílí ta věžka? Komu se mi to zdalo? Já vás tady zkusím zdržet. Zkusíme zabít toho generála, nebo ho minimálně dohnat, ať prostě začnete zdrhat. A kde je věžka? Tady. K čemu mi ta věžka tady bude, kurník? Ale dáme si ji, proč ne? Tak, přesně tady jsem, tady je potřebuju dostat. Tak, zdrhaj, pecka. Je hromada střelců. A něco tady občas přiletí, OK. Nevím, co teda blbnou. Hej, ona se vrací zase, tam mrcha jedna. Dobré, tady to zaberem. Pojď do toho. No, výborně. Yes, zdrhli všichni. Jo, je to tam. Je to tam a ubránili jsme to. Pecka. 106 kilů. Psycho. A jako ti naši taky neměli vůbec málo kilů. Já jsem tam o ně blbě přišel. Měli ještě hromadu munice. Ale docela dobře. Tady jsme to z Reduko ubránili. Ztráty sice velké. Ale to nevadí. Zabrali jsme zpátky vešky, kdybychom si je potom potahali. Jak oni bych ztrát od těch věží. My bychom si zabrali mezi tím jinou, že? Proč si vyhlásil válku? Nebudu válčit do grama. Ty tam máš před sebou. Ty tam máš před sebou, kurník, jakože úplně brutálně všecko. Dobře, ale jo, to jsou základní trpoši, to půjde. Tak, potřebujeme se dostat sem. Tohle funguje. Ty seš taky ready, takže nahoď zrychlený pohyb. Pojď jako záloha. Tak, konečně, yes, máme tady toto. Zase můžeme dát jakoby dolovat. Můžeme na dolovat. Ty jsme ubránili, což je skvělý. Zbraní máme hromadu, není to vůbec jako marný. Něco takového. Potřebujeme těžbu. Tak, ty prachy budou. Super, příští kol konfederace.
Příští kolo konfederace. Trpaslíky zatlačíme, to není problém. Mrkneme se, nemůžeme se s někým kamarádit? Lava. Ne. Ne, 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 ne. A je vtipné, že my jinak než přes Liv ve věži, tak tu konfederaci dát nemůžem. Což je psycho. A teď máme bohužel velmi nízkou tu, no, my máme velmi nízkou spolehlivost, ale proč? Řekni mi, proč tenhle ten chlapec vyhlásil někde válku nějakému grumně, jako proč to udělal? Když válčíme s Katají, celou Katají, to nic. Dámy a pánové, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.